Vítám vás tady u přednášky, která se tentokrát bude týkat tématu takového zvláštního napomezí náboženství, ale možná i různých pověr a ezoteriky, ale taky vědy. A hned předem říkám, že se dotýkáme i oblasti, která je sama o sobě zajímavá a týká se andělů, protože k tomu se dostaneme, ty hvězdy bývají ztotožňovány s nějakými nebeskými bytostmi. Ale já to říkám teď na začátek, protože připravuji přednášku taky o andělech, takže vás už předem můžu pozvat. Takže hvězdy a planety samozřejmě od pradávna zajímaly lidi, protože lidé byli odkázáni na přírodní cykly, a to nejen ty zemědělci, kde to očekáváme, ale i lovci. Konec konců bylo důležité, kdy potáhnou nějací ty losy nebo jeleni nebo soby, a nebo kdy budou mít mladý, že to bylo důležité. A lidi potřebovali kalendář a hvězdy nebo planety, vůbec nebeská klenba je takovým nejpřirozenějším kalendářem od pradávna a navíc kalendářem velice přesným. Takže do dneška se dá říct, že je nejpřesnějším měřičem času. A hlavně v oblastech, kde je step nebo poušť, kde nejsou tolik patrné změny ročních dob, třeba jako v lese, ty hvězdy i dost přesně určovaly třeba dobu, kdy se přiblíží doba dešťů, nebo kdy nastane jaro, nebo naopak podzim. Že? Takže pro lidi to bylo hrozně důležité. A oni si zvykli pozorovat hlavně tedy noční oblohu, kde se to nejvíc dá podle hvězd a planet sledovat. Že se i lovci, pradávní lovci zajímali o hvězdnou oblohu, se dozvídáme nepřímo, samozřejmě nemáme písemné záznamy, ale tady vidíte velmi známý obrázky bíků z Altamíry. A ti vědci, kteří to zkoumali, si všimli jednoho zajímavého jevu, že tento bík, který byl vždycky považován za polovný zvíře, že, jo, že asi spíš zobrazuje, nebo je to pravděpodobný, zobrazuje skutečně souhvězdí bíka, protože nad hrbem, všimněte si, má těch 6 teček, což odpovídá Plejáda. Tam je napravo mapka hvězdní oblohy, která to zobrazuje. A ještě vlevo vidíte pás Orionu, který by mohl odpovídat těm tečkám. Tam jsou tedy 4, ale to by nebylo tak divný, protože v tom pásu Orionu je i taková dost nápadná mlhovina, takže by tam ten pravěký lovec mohl taky zaznamenat v podobě 4. tečky. Není to úplně na 100%, je to jenom jedna z teorií. Nikdy nevíme tyhle věci úplně jistě. Samozřejmě musíme být skeptičtí, ale je to zajímavá teorie. Ty pravěký kultury, hlavně nás bude zajímat Mezopotámie, protože ta se hodně orientovala na nebeskou klenbu. Takže oni se domnívali, že hvězdy putují po jakési nebeské klenbě, kterou chápali dost hmotně. Byly to takový v jejich představách kupole z nějakého průsvětného materiálu. Oni si představovali třeba křišťál, protože z toho neznali. A na tom byly zavěšeny ty hvězdy a ty klenby celý se takhle jako posunovaly. A nebo ta představa byla, že se hvězdy pohybují po těch klenbách asi jako vozatajové s nějakými ohnivými vozy a s koňmi, tam prostě krouží. A byly jim vyměřeny přesné dráhy, takže i když ty hvězdy byly božské povahy, tak nesměly se z té dráhy vychýlit a museli kroužit jako po nějakém hypodromu po tom vesmíru. Teď samozřejmě, jelikož byli dobří pozorovatelé, tak si všimli, že představa jedné sféry docela dobře vysvětluje pohyb hvězd, čili stálic. Ale z tohohle pohybu se vymyká několik těles, které jsou navíc ještě dost jako nápadný, protože jasně svítí, které jsou nezávislí na pohybu stálic. Takže řecký název těchto těles je planetes, což znamená překlad tulák, čili bloudící hvězda. Znali je samozřejmě i v Sumeru, znali je v Akadské říši, znali je v Babylonii, ale k nám se tedy přes naši kulturu dostal do povědomí ten řecký název a zůstal, my ho známe jako planety. Jsou to tedy hvězdy, oni považovali za hvězdy, které se ale bloudí, čili nemají ten pravidelný pohyb jako stálice. No a to vysvětlovali tak, že každá z těchto planet má vlastní klenbu,
A že ty klenby jsou tedy nad sebou a pohybují se nezávisle na sobě. Tím se vysvětlovalo ten pohyb, který je různý. Přičemž ta poslední sféra nejvyšší tvoří hranici jejich známého vesmíru. Tady vidíme, jak se zobrazovaly hvězdy spolu se svými božství. Ty hvězdy měly božský charakter a bývá to tak jakási podvojnost, že na nebesích putuje tady v tom případě Bůh slunce, Šamaš, který má ovšem své božstvo, které není tak vázané na ten pohyb na nebi a například může sestoupit do svatyně a přijímat tam hold nebo nějaké oběti. Tady vidíte napravo toho boha Šamaše v lidské podobě, v tom té podobě, jak se prezentuje jako božstvo. To, co drží v ruce, to je měřící šňůra, kterou Mezopotámii to považovali za atribut bohu, protože měří nebesa a zemi tím. A nad ním, nad tím nápisem, vidíte symboly měsíce, potom je tam symbol Venuše a symbol slunce. To jsou ty několikacípý hvězdičky. Jinak ještě si všimněte, že jakožto správný božstvo, tak má Šamaš na hlavě korunu z bíčích rohů, protože si vzpomeňte na toho býka. Bík byl samozřejmě super božstvo, nebeský božstvo. A králové si po vzoru bohu potom nechávali zhotovovat takový koruny z bíčích rohů. Takže pro mezopotámské, a teď schválně neříkám astrologie, ale astronomii, byly ty nebeské sféry sídlem božstev, čili to zosobnění božstev bylo viditelné ve hvězdách, kromě toho ti bohové samozřejmě mohli sestupovat na zem, chovat se jako panovníci, přijímat ty různé oběti, navštěvovat lidi a podobně, ale jejich viditelná stálá podoba byly hvězdy. Tuhle to se nutně dostalo do konfliktu s vírou Izraele, který zejména v době babylonského zajetí byl neustále ve střetu s tou babylonskou velmi tehdy vyspělou kulturou, ale koncept neviditelného boha samozřejmě naráží na tu představu, že by měl Bůh nějaké viditelné znamení třeba ve formě nějaké hvězdy. No, takže Bůh je imanentní i transcendentní, je v člověku nebo mezi námi, ale současně nad tím vesmírem. Tak tady zase vidíme božstvo s těmi symboly. Všimněte si, pro nás budou zajímavé ty symboly nad hlavami těch postaviček, Venuše, slunce a měsíc je tam zobrazen. Pro Babyloniany je to dost typický, že oni opravdu všechno, co konali, různé smlouvy, různý výnosy, zákoníky, vždycky bývají pod správou nějakých těch božských sfér v podobě hvězd a vesmíru. Vesmír byl garantem těchto těch smluv. Nebeský tělesa patří k těm nejstarším zboštělým jevům, který známe. Je to logický, protože zatímco třeba zvíře, které taky bývalo v pravěku považováno za posvátné, tak přece jenom je smrtelné, že pomíjivé a podobně, když to hvězdy jsou odpradávna zdánlivě pořád stejný na stejných místech a lidem bylo jasné, že tady budou i po smrti. Já jsem předtím zdůrazňovala, že jde o astronomii, protože zatím se pořád ještě bavíme o astronomii, ale Izrael narazil na problém astrologie, který byl taky velice tehdy, to byla velice oblíbená věda, tehdy to ještě byla věda, která úzce souvisí s astronomií, to znamená z těch hvězd předpovídat budoucnost. A Izrael potom Židé měli k astrologii velmi ambivalentní vztah. Ono se říká, že ji zavrhovali a zavrhují. Například Sirachovi knize moudrosti jsou ty astrologové snižováni tím, že když neznají Boha, tak jsou nicotní. No, prostě je to k ničemu. Jsou známy i výroky z Talmudu, že Jákob není poslušen hlasu hvězd a podobně. Ale na druhou stranu známe zase spousty výroků různých židovských astrologů, kteří naopak velmi to milovali, takže musíme v tom být střízliví. Maimonides, velký filozof středověký, se vysmíval astrologům, že to je bláznovství, no ale vedle něj byli další různí mudrci, kteří naopak čtení z hvězd velice oblibovali. Tady pokračuje ten citát, že tedy ten člověk, co má před očima, nedokáže poznat
jako toho tvůrce, že si všímá těch jevů, jako je oheň, vítr, mrak, hvězdy, a snaží se z toho vyvodit, jednak je uctívá jako bohy, jednak se z toho snaží vyčíst nějakou jejich vůli nebo budoucnost, což vlastně patří pouze Hospodinu. A tady je hezky to pokračuje, že lidé jsou uneseni jejich krásou a pokládali za bohy, ale měli poznat, oč lepší je jejich pán, neboť on té krásy pratvůrce vše stvořil. Čili vidět za tou nádherou vesmíru stvořitele, který je původcem toho všeho. Jinak slovo kosmos, to je taková lingvistická zajímavost, pochází z řečtiny, znamená něco jako ozdoba nebo šperk. To souvisí se slovem kosmetika, no, mimochodem, zdobení. No. A Řekové, speciálně Platon, považoval hvězdní nebe za viditelné tělo Boha. To je zajímavý pohled, že skutečně ten vesmír má v sobě něco božského. A zatím to viditelným vesmírem je tedy podle Sirachovce potřeba vidět jednak stvořitele a jednak takový, my bychom řekli moderně, takový ten logos nebo ten program toho všeho, který je prostě tím softwarem toho hardwareu, toho vesmíru, jak bychom řekli my moderně dneska. A takže Hospodin vládne v myslích lidí, je pánem na zemi, v podsvítí, ale taky nad hvězdami. Takže ten kosmos je jeho dílem, ale taky místem zjevení, to znamená, kde se nějak projevuje a kulisou jeho smlouvy s člověkem. Hospodin tedy chodí mezi lidmi, ale současně trůní nad hvězdami a nebeskými sférami. No a teď ta stará mytologie, a to nejen mezopotámská, ale i izraelská, popisuje viditelné jevy, jako jsou hvězdy, planety a další, jako živé bytosti. Jo? Čili oni sice na jednu stranu odmítali představu, že jsou hvězdy bohové, ale na druhou stranu je považovali za jakési živé entity, který slouží Hospodinu a tvoří jeho nebeský dvůr. Takže jeden z těch výkladů knihy Berešit na začátku, jo, na počátku stvořil Bůh nebe a zemi, známe česky, v hebrejštině je to zajímavější, protože tam je množné číslo Elohim, který mate hlavu mnoha vykladačům. Jeden z těch mnoha výkladů je, že to je prostě ten nebeský dvůr, že ten Hospodin tam má kolem sebe ty hvězdní bytosti, ty prostě bohy malým b, nebo svý nějaký vořeníny a s nimi, jako si říkám, tak tady stvoříme Austrálii, tamhle bude tohle, jo, tamhle uděláme mlhovinu v Andromédě, ten Orion se poved, že jo, nebo ne, a takhle si tam prostě debatujou, že a tvoří. Tak to je velmi stará archaická představa, která by vysvětlovala, proč je tam tedy množné číslo, že ten Elohim je vlastně té instituce, no, to není jeden, ale té instituce, která tvoří. A dokonce tam sedí u jeho nohou moudrost, která se raduje z těch věcí, jako když se dítě raduje z těch hraček. No, že si prunkne do nějaký planetky a má z toho radost. Takhle je to popsáno v Sirachovi. Tak. Ty hvězdy bývají tedy zobrazovány, to je samozřejmě postmoderní zobrazení, ale bývají často zobrazovány jako takzvaní anděle, to, co my nazýváme anděli, jak jsem říkala, bude přednáška o andělích taky. Čili bývají ztotožňováni s různými bytostmi, které mívají i svoje jména. A jedna z oblíbených takových bytostí je ten seraf, který má tedy 6 křídel. Pak jsou ty cherubů. No, to říkám postmoderní, jo, tady nějaký Superman možná. Pak jsou takový ty cherubové, že to jsou ty strážci všeho možného a podobně. Pak jsou takzvaný ofaným, čili ty kola a tak a oči a takový zvláštnosti jsou tam popisovaný. Je to docela jako mysteriózní. Ale tomu se, to bude zvláštní přednáška, to teď nechci u toho zůstat. A prorok Amos, který žil na severním Izraeli, a to je taková taky zajímavá postava, taky u něj teď nechci ulpět, ale je to jeden z nejpronikavějších sociálních kritiků, který známe, tak obyvatelstvo Bételu káral za to, že uctívá hvězdy a planety. A zase je tam ta narážka na stvoření. Ten, který učinil Plejády a Oriona, obrací šero smrti větro a ale i den zatmívá nocí, povolává mořské vody a vylévá je na tvář země, jeho jméno je Hospodin. Čili tady je zdůrazněno, že Plejády, Orion, ale i třeba ty denní doby a podobně, že to je všecko jenom projev Hospodinovy vůle. Právě z proroků víme, protože takhle,
Bibli se dozvídáme takový negativní informace, čili o některých jevech ne přímo, ale protože je někdo kritizoval. Takže proroci kritizovali určitý kulty hvězd a planet a víme právě od Amose, že v Izraeli existoval kult božstva zvaného Sikut a božstva Kiun, nebo nevíme, jestli to nebyl jako tituly téhož božstva. V každém případě je tam verš. Ponesete si kulta svého krále Kýu na své obrazy, hvězdu svého boha, to, co jste si udělali. Je to kritika tedy, že si nosili, vidíte tady ukázku takových nějakých standard z Blízkého východu, kde jsou různý božský symboly a tyhle ty standardy se nosily do boje. My nosíme prapory u nás, že nosili tyhle ty znamení. A je to tedy narážka na nějaký standardy toho Sikuta a Kiuna. A zase nevím, jak na to přišli vědci, ale vyvodili, že tedy tuhle ty dva názvy Sikut a Kiun označuje planetu Saturn a že tedy Izraelci na cestě do zajetí nesli si na standardě nějaký zobrazení Saturnu. Samozřejmě ne Saturnu, jak my ho známe z prstenci. Oni si neuměli ještě tehdy zvětšit ten obraz Saturnu na nebi tak, aby viděli, že má prstenec. Přesto to byla velmi oblíbená planeta a zřejmě ji zobrazovali ve formě nějakého bojovníka. Tomu se ještě dostaneme proč. Nějakého božstva, že jo. Tady takhle ho známe my, což je mnohem působivější než nějaká standarda, že jo. To je hrozně hezký obrázek, že jo. Myslím, že to je z té sondy Cassini a je to proti sluníčku, proto tak hezky svítí. No a teď jde o to, že to nebyla jenom nějaká záležitost lidových vrstev, že uctívali hvězdičky. A dokonce za vlády krále Menašeho v 7. století, ten Menaše to byl takový jako hrozný pohán, jo? To byl sice i judský král, ale hrozně ctil různý modly. Tak dokonce to učinil součástí vládního chrámového náboženského provozu. On se odvrátil od pravý víry a zaváděl různý cizí kulty a zatáhal to i do chrámu. A tady je řečeno, že se klaněl veškerému nebeskému zástupu, což je termín pro hvězdy hlavně. Sloužil mu, zbudoval oltáře v Hospodinově domě, o němž Hospodin řekl, v Jeruzalémě dám spočinout svému jménu. A zase je tu zmínka, že nastavil oltáře veškerému nebeskému zástupu. Druhá královská, kdybyste si to chtěli najít, 21. Zase obrázky z Mezopotámie, vyobrazení velmi oblíbeného asterismu Plejády. Jinak já nevím, jestli znáte rozdíl mezi souhvězdím a asterismem, asi znáte. Je tu někdo, kdo chce vysvětlení? Jo, takže souhvězdí, hezký příklad je, souhvězdí je velká medvědice, asterismus je velký vůz. Asterismus je velmi nápadný uskupení hvězd, který ale není souhvězdím, ale je součástí nějakého souhvězdí. Asterismus jsou taky plejády, ty jsou souhvězdí býka, ale je to tak nápadná konstelace těch 7 nebo 6 hvězdíček, že se jim říká jinak, ale je to prostě asterismus. Asterismus, plejády byly velmi oblíbeny od starověku, ale všechny 7 božstva, 7 symboly, tady vidíte ty pecičky 7, tak to jsou plejády. Dokonce královna Batševa zřejmě znamená dcera plejád, dcera 7. Batševa. A je zajímavé, že jich je 6. Když vidíte tu fotku, je jich tam 6, jo? Není 7. V podstatě 6, pak jsou tam ty malinký. To je taková záhada astronomická, protože já jsem se nad tím strašně zabývala, mě to furt fascinovalo. Zjistila jsem, že existuje jedna řecká pověst, která zřejmě zachycuje to, že ta jedna z těch hvězdíček někdy v historické době pohasla, nevíme proč, ale se to děje v tom vesmíru občas, že bylo nějakých si 7 princezen a jedna si vzala prostě pod svůj stav partnera, nějakého smrtelníka. Za to jí bylo vzatý ta sláva, takže proto pohasla. Jiný výklad jsem na to nenašla, ale vždycky se uvádí, že jich je 7, ale vždycky jich vidíme na nebi 6. Můžete si to přepočítat, vemte si triedr, teď zrovna jsou krásně vidět touhle dobou. Včera jsem je viděla. Takže teď je 6, jo? 6, no, ale přesto symbolicky se mluví, dokonce anglicky 7 sisters, ne, jsou plejády. Prostě 7 všude se objevuje a z toho taky možná pochází ta posvátnost 7. Kromě toho, že 7 je týden jako čtvrtina měsíce, to je ta jedna možnost,
Ale pak je ta sedmička těch posvátných asterismus, tyhle ty plejády, kdy jsou nápadní a krásný na tom nebi. No a král Jošiáš potom nastoupil, to byl velký reformátor, že jo, ten zboural ty oltáře, posvátná návrší, nechal to všecko zlikvidovat z toho chrámu. Tam toho muselo být různý ty posvátní modličky pro Ašeru, Bála, nebeský zástup, každá hvězdička tam měla nějaké svoje zobrazení. Tady to vlevo, to je král Jošiáš na středověkém obrázku. To, co tam seká, to je ta modla, jo? To není živý tvor, to je soška nějakého božstva zlatá, tak on ji tam sekírkou rozsekává. A vpravo je slonovinová destička kenánská a zobrazuje bohynu Ašeru, která bývá ztotožňována s Venuší. K tomu se taky ještě dostaneme. Jinak je zmínka, že tedy je to ve druhé královské, že král Jošiáš nechal zničit sluneční koně a sluneční vozy. Tak z toho máme zase doklad, že v Izraeli existoval kult slunce, nejen hvězd. Slunce je odpradávna spojováno s koňmi. Prostě nevím přesně proč, ale v každém případě si představovali v těch dávných dobách, že slunce prostě jede po nebi na nějakém voze taženém slunečními koňmi. Je pravděpodobný, že on nezabil živý koně, ale že asi rozbil nějaký sochy, protože koně tam asi nechovali. No ale tuhle ty Jošiášovy reformy, on teda byl velmi velký kruťák, on kromě toho, že to vyházel z toho jeruzalémského chrámu, tak taky ničil ty místní svatyně v těch menších městečkách a docela brutálně údajně zabil i ty kněze. Tak přesto je pravděpodobný, že ty jeho reformy oslovily jenom ten královský dvůr, případně ten jeruzalémský chrám a prostě Jeruzalém, a na tom venkově pořád přežívaly ty starý pohanský zvyklosti. Takže máme například svědectví od Sofoniáše, že lidé se věnovali uctívání hvězdiček, tam je řečena každý, kdo se klaní na střechách zástupu nebeskému, nebo Jeremiáš, ten na to byl zvlášť vysazený. Že? Synové sbírají dříví, otcové zapalují oheň a ženy hnětou těsto dělají obětní koláč pro královnu nebes. Oni prostě si vzali, udělali koláčky, že jo? Potom si vzali vínečko do nějakého měchu, šli do přírody, tam si sedli pod stromy zelené, to taky ty proroci pořád pod každým stromem zeleným kadí božstvu, že jo? Tam se pěkně napili, najedli koláček, obětovali Venuši a sežrali zbytek a potom se opíjeli a dělali i jiné nezdoby, zpravidla se souložilo, že jo? Takže takovéto věci proroci neradi viděli. No a teďko, co se týká té královny nebes, ta byla velmi oblíbená. Ta byla uctívaná v Judsku celými rodinami. Je to tedy to stotožněná Venuše s bohyní, teda Ištar, že, Ašera, Aštarte, všechny tyhle bohyně. Jsou to tedy ty prvé bohyně lásky, ale taky války. A samozřejmě to souvisí s tím, že Venuše je velmi jasná planeta, takže je samozřejmě fascinovala. Tady to je jiná, na to další forma, tedy tý Venuše, královny Ištar, královny nebes. Zase připomínám, všimněte si, že má, i když je to paní, tak má na hlavě ty býčí rohy, protože je to bohyně. A všimněte si, drží měřící šňůry, jak jsem říkala, atributy mezopotámských bohů. Měřící šňůra, měří nebesa. Venuše je třetí nejjasnější těleso na nebi a říká se, že za příznivých okolností dokonce vrhá stín. Já jsem to zkoušela někdy vidět, někdy se mi to nepovedlo, potvrzuje to doktor, jak to na mě vypadlo. Potvrzuje to Grigar, který tvrdí, že jednou na balkoně ten stín viděl, takže... Jaký stín? Venuše, že prý vrhá stín, děkuji. Je to tam správně? Jo, díky. Dokáže to světlo tak intenzivní, že vrhá stín. To, tak to taky jsem viděl. Já jsem to zkoušela, jako byla jasná, ale nemám šanci. No. To chce být někde prostě, kde je třeba opravdu tma, nebo čistý vzduch, třeba v horách, nebo na poušti, to možná funguje. No a takže ona fascinovala a samozřejmě další věc, která fascinuje, je, že se mění jako svou polohu, že někdy je vidět jako jitřenka, někdy jako večernice. To taky mátlo lidi, jo? Nemá jakoby pravidelný východ, jednou lese před sluníčkem, jednou za sluníčkem.
A už zajímavé je, že už 3500 let před naším letopočtem lidi věděli, že to je jedna planeta. To mě dost fascinuje, protože to znamená, že už byli schopni dost abstraktní úvahy, že tatáž planeta, která jednou je z jitra, jednou je z večera, je vlastně stejná. A už od 4000 let před naším letopočtem i spojovali s těmito bohyněmi, jako Inanna, Ištar a podobně, čili spojování s bohyní lásky a války. Ale to jednoznačné tedy spojení je potom z toho z poloviny 3000 let před naším letopočtem, což je teda ale taky dost dávno, že už. Takže tady vidíme, jednak tam je vlevo, že jo, je ta bohyně Ištar ve formě, jak si když laškuje láska, že jo, naznačuje tu ten erotické gesto, ale v praboji vidíme v tom aspektu ne tak příjemný, když jede na lvech a zabíjí nepřátele. Oni dokonce právě pod jejím jménem uzavírali smlouvy, a to i politický, protože kdyby porušil tu smlouvu, tak by na něj vlítla tahle ta hrozná bohyně a byl, ten trest by byl strašlivý, že? Ta vyhrávala války. Teď zajímavé je, že onen jev, že se jednou zobrazuje, jako, je vidět jedno jako jitřenka, jedno jako večernice, to je možný, že je základ toho mýtu sestup Inanny do podsvětí, protože ona se jako objevuje a mizí a oni to mohli přeložit do toho mýtopoetického hymnu na to, že tedy Inanna sestupuje do podsvětí a opět z nich zase vystupuje. Takže to je jedno z vysvětlení, jak, proč má sestupovat do podsvětí zrovna Inanna. A už tedy 2900 let před naším letopočtem je záznam o jejich východech a západech. Oni tedy opravdu dělali to, co my nazýváme astronomickými tabulkami, že si zaznamenávali pohyb těch těles dlouhou časovou dobu. To, na té lince to zaznamenávali. Takže díky tomu i my dneska můžeme některé astronomické věci třeba vztáhnout několik tisíc let dozadu, protože máme záznamy. Ale historický, díky tomu můžeme datovat i historické události. No a teď ty Izraelci. Takže oni na jednu stranu samozřejmě se vymezovali proti babylonskému náboženství a všem těmto bohům. Že? To samozřejmě byl problém, protože všechny ty hvězdičky, všechno to mělo svý bohy. A ta babylonská kosmologie na tom byla postavena. Ty mýty, to není jenom samozřejmě sestup Inanny do podsvětí, to je třeba i Enuma Elish a jiný mýty. Dost často zobrazují kosmologický nebo kosmický jevy. Takže Izraelci stáli před otázkou, jak zdůraznit tedy, že Hospodin je jiný a svrchovaný, že ho nelze srovnávat s těmito božství, které jsou ale velmi fascinující, ty bohové, a že přesahuje každý stvoření. Takže stáli před poměrně složitou otázkou, protože oni tu vědu tehdejší do jisté míry přijímali. Proč ne? Že jo? To byla regulární věda z pozorování nebeských těles. Ale museli dát pozor, aby se jako nekontaminovali s tím božským. Čili ten stvořený svět, včetně hvězd, není božský. Stvořená bytost nikdy nemůže být spojena s transcendentním stvořitelem. To je takový obecný pravidlo v judaismu. Vždycky je tam nějaká diference. Takže Hospodin nemůže být totožen s nějakým stvořeným jevem, byť sebe krásnější na nebi, třeba hvězda, slunce, nic takového. No, co to tady máme? Vypadlo asi. Vypadá to, že to spadlo, no. Ještě jednou. To jsem zkoušela. No, okay. Já budu vymýšlet, že? Já to zkusím ještě jednou. No, nebo ještě na to. Já jsem to prolítla, takže by to tam nejměl. Nebeský dvojko, nebo tady? Tady jsem byla, no. Tady jsem byla. Jo. To je jenom taková ilustrace. Tady to...
Tohle to je... No, to se tomu dostane. Přestože v té první zprávě o stvoření, to znamená začátek knihy Berešit, čili Genesis, je, to je zajímavý zásadní text o stvoření vesmíru, protože tam jsou nebeský tělesa popisovaný tak, že jsou to jakýsi lampy zavěšené na nebeské klenbě, vzpomeňte si o těch klenbách. A jejich jediným účelem, ani není to svícení, to je druhotní, ale jejich účelem je měřit čas, aby určovali doby. Jo. Strašně banální záležitost vlastně na tu krásu, trošku až moc krásy na takovou blbost, jako je kalendář. Ale potom už v dalších knihách a v dalších tradicích už se o nich mluví mnohem jako sofistikovaněji, že jsou to jakési živé bytosti nebešťané. Takhle ten nebeský zástup představený na ilustraci, že není to zas tak starý, ale je to takový hezká představa, že jakýsi nebeský dvůr, kde jednak teda jsou tam ty jsou hlavně jsou tam vojáci v tom starém pojetí, ale tady jsou třeba hudebníci, čili ty hvězdy hrají na různý hudební nástroje a obšťastňují tam ty nebešťany. Tak a teď, nejsou to tedy bohové, ale jsou to mocné andělské síly, které jsou mocnější než člověk. No? Prostě rozhodně jsou nad člověkem v té síle té nesmrtelnosti, že jo, v tom, jak jsou schopní. Tvoří takový ten nebeský dvůr, čili jsou to poslové, bojovníci, zpívají a tak dále. A obecně se jim říká v Tanachu Ceva, čili zástup. Adonai Svaot je hospodin zástupů. Je hospodin, který má tyhle ty dvořady tam. No, tam mraky. No, především armáda. Že? To samé slovo se v moderní hebrejštině používá pro armádu. Ta první funkce je ta armádní, ale pak mají i jiné funkce tyhle. A jaký teda to druhý? Já bych to jenom tu armádu znamenal. Ale co ještě jiný si říká Zbyňku? No, tady to máme. To tady... No, zástup špalír. Zástupy. Tady třeba poslové, jako andělé poslové to jsou, anebo tady máme ty, jak hrajou na ty různý hudební nástroje, nebo volají sláva, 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 Adonai, Kavod a tak dále. No. Prostě to dělají taky, to mají na starosti vedlejšák, mají umění. Tak, tady jenom ze středověka vyobrazení vlastně z křesťanských jako zdrojů, ale nicméně ukazuje tu představu těch kleneb. Je to prostě, hvězdy jsou na klenbě a zatím jsou jakýsi úplně jiný dimenze duchovní, který prostě už nejsou dosažitelný s našimi smysly. No, tady je taková jako ilustrace mystika, který pronikne tou klenbou do těch jiných sfér, ale je tady hezky vidět ta představa, že ta sféra je vlastně taková normální klenba, až i postavená jako kupole chrámu. A jinak to Ceva je odvozeno tedy z představy, že hospodin podobně jako králové má nějaké svoje dvořenstvo, armádu samozřejmě, potom takový ministry, nějaký poradce, prostě tam je opravdu celý královský dvůr. Jinak tady nahoře teď to asi nebude schovat, že jo, ta lišta. Tam je ikona. Tady mě píšou z internetu, že prý nevidí prezentaci. Já nevím, proč. No, asi to zase ne. Tam totiž asi nejedeš do... Měla bych jet, dobře. Stop share. Nase share. No. Dobrý den, už je vidět teďkon. Tam byla jenom vidět nějaká složka. Aha. A tím to skončilo, ale teď už je vidět. Jo, to se nám stalo minule taky, to bylo asi ono, no. Tak už by to mělo být. Jo, super, teď to jde. Tam je ikona nahoře, čili taky zase křesťanský umění, ale oni ty představy byly stejný, ty křesťanský i židovský, tyhle ty, jo. Tak tady vidíte krásně archanděla Michaela, jak cválá na koni, ozbrojený lukem, myslím, ano, je to asi luk nebo kopí, a za ním kráčí to nebeský vojsko, jo. Tady to jsou ty nebeští kavalérové, že jo, tam jako jedou na koních a kráčí se zbraněmi a je to tedy zástup, je to Ceva, že jo, to nebeský vojsko. Takže barva, to je taky Ceva. No to je jinak se to... Jo, hospodin zástupu, je to v Izajášovi 6.3 například, jo, svatý, svatý, svatý hospodin zástupu, se známý zvolání, že jo. A... První výskyt toho Ceva je ovšem v knize Exodus, kde je jasný, o co jde, protože tam se mluví o tom,
že děti Izraele, které vyšly z Egypta, jsou taky Tseva, že to jsou zástupy, které vyšly z Egypta. Tam je ten pozemský význam, čili zástupy nějaký, jo? Ať bojovný, nebo prostě v tomto případě jak bojovný, tak teda civilové, ale prostě zástup. A pak ještě máme o tom nebeském zástupu v první knize královské. Viděl jsem Hospodina sedícího na trůně, všechen nebeský zástup stál před ním zprava i zleva. Takhle si představuji, to je mozaika, jeden z těch typů těch nebešťanů, že jo, je tento seraf, který je tady okřídlen v hojně a umí zpívat. A to je právě ta funkce, kromě těch vojenských a administrativních služeb, že zpívají ty serafové, každý má 6 křídel, zastírá si tvář, nohy a lítá. A jeden druhému volá svatý, svatý, svatý Hospodin zástupů země, celá země je plná jeho slávy. Kadoš, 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 Adonai Tzvaot. Tak a teď proč tak tvrdý, jako taková tvrdá snaha ty nebešťany nějak ponížit, třeba tím, že jsou to jenom zavěšené lampičky nebo kalendář, nebo v tomto případě jakýsi otroci, něco jako najatá kapela, že jo. Je to asi proto, že kult Marduka v Babyloně byl velmi silně zaměřen na hvězdy a ty hvězdy byly opravdu bohové a s tím střetem souvisí vidění proroka Ezechiele a boží slávy. Prorok Ezechiel prožil svůj dospělý život v zajetí Babylony a znal velmi dobře, jako vzdělanec, znal ty mýty babylonský. A ta jeho vize, tady vidíte obrázek ilustrační, o co tam jde, on vidí Hospodina na trůně, respektive jenom ten trůn. A kolem toho trůnu jsou 4 bytosti. Mají, tak mi to popsáno tak poměrně zmateně, že každá má ty 4 tváře nebo 4 bytosti s různými tvářemi. A ta tvář je orlí, býčí, lví a lidská. Tomu se taky říká tetramorf někdy tomuhle uspořádání, protože to potom se dostává do dalších interpretací. Je to tedy vidění boží merkavy, božího vozu. Takže ta představa je, že boží trůn, jakožto válečný vůz, táhnou 4 jakési bytosti. Tady je vidíme opět v tom takovým jako dynamičtějším pojetí. Orel, býk, lev a člověk. A moc se tam o tom nemluví, o co to je za bytost, jenomže svítí jako pec ohnivá. Tady to je to, co už jsem říkala. A Nehemiáš, že jo, taky má prostě, že to přeskáčím s dovolením. Tady jsme opět o toho Ezechiele, tady je trošku jiný pojetí těch 4 bytostí, tady jsou jakoby v jednom těle 4 tváře, to je taky tam takhle naznačováno a vedle vidíme to má být živá bytosti, kola, tomu se říká ofaný, to jsou jakési kola. Je vidět, že ty výtvarníci si s tím moc nevědí rady, protože asi jim uniklo, o co jde, že to jsou popisy nebeský klenby. Zaprvé ty ofaný, to je jasný, to je jakýsi taká si představa orloje nebo matematického vyjádření pohybu těles, že se pohybují po nějakých kruhových, oni si představili, že kruhových sférách, nebo se otáčejí ty sféry, a že prorok v tom vidění zahlédl tenhle ten nebeský mechanismus. To je můj názor. To říkám svůj názor, nemusí to být pravda. To druhý, ty zvířata, na to jsem přišla teda, jsem bohužel objevovala Ameriku, protože jsem na to přišla, pak jsem zjistila, že už se to ví. To jsou prostě, já se k tomu vrátím, to jsou prostě souhvězdí. Býka, orla, teda orla, štíra vlastně, jenomže oni neříkali slovo štír, protože to je nešťastný, místo toho se říkalo neštěr, čili orel, lva a vodnáře. Čili 4 souhvězdí ve 4 kvadrantech oblohy a jsou to ty souhvězdí, do kterých Mesopotámci kladli nebeský brány. Tam tudy to slunce vychází o slunovratech a rovnodennostech. Například Gilgameš, když chtěl se dostat do toho svého toho podsvětí nebo kam to šel hledat ten věčný život, tak prošel tou štíří bránou, což byla brána smrti. A proti ní je brána býka, brána života. Oni si představili, že to slunce takhle jako křísí, umírá a tak dále. Měli to srovnání s tím kalendářem.
A do dneška, dneska je to trochu posunuto, protože přece sezonský osy způsobí, že to máme trochu jinak, ale ještě u Římanů bylo to souhvězdí býka spojováno jako s tím momentem zrození a souhvězdí štíra se smrtí. A oni, aby nevyslovili to neblahý znamení štíra, tak právě říkali orel, že jo. No, takže tady vidíme, jaký významný, nejvýznamnější souhvězdí, nejvýznamnější nebeský jako body slouží Hospodinovi jako osly nebo koně, tahají ho, bohu smu tahají. No, takhle to ponížení těch bohů je takhle podáno, ale současně jsou to úžasný zářící bytosti, takže jako... No a jinak samozřejmě, jelikož je to třeba vojsko, tak by mělo mít nějakýho velitele. A je zajímavý zase, že Asiřané uctívali Saturn jako vůdce stáda a u Izraeli byl asi Saturn tím velitelem, generálem toho nebeského zástupu. Protože samozřejmě, že Hospodin nepůjde osobně do bitvy, na to má lidi, že jo. Takže Saturn, kromě Venuše, zase jediná významná planeta zmíněná v Tanachu, nazývali ho Kiun. A podle tedy proroka Amose dokonce ho uctíval na té standardě, ale máme ho i v Bibli, protože Saturn sestoupil z nebe a v roli velitele, který plní Hospodinovu vůli, navštívil Jozua v podobě božího posla, když stál u Jericha. A tady je to popsáno. Jozue se rozhlédl a vidí, stojí proti němu muž a má v ruce tasený meč. Jozue se šel k němu a zeptal se ho, patříš k nám nebo k našim protivníkům? Odvětil nikoli, jsem velitel Hospodinova zástupu, právě jsem přišel. Tady ho vidíte, no, pěkně září, jako správný Saturn. Dokonce má tady na tom obrázku na štítě tu hvězdu, že jo, která je z těch mezopotámských vyobrazení. Jozue se tváří trošku zaraženě, pochopitelně. No a Jozue padl na tvář k zemi, klanil se, otázal se, jaký rozkaz má můj pán pro svého služebníka. Velitel Hospodinova zástupu Jozuevi odpověděl, zuj si znovu opánky, neboť místo na něm stojíš je svaté. A Jozue tak učinil. Jako Mojžíš. No, tady je jeden z našich názvů pro Saturn, teďka jsem tady ještě ověřoval, je Šabtaj. Šabtaj, ano. To je už v Talmudu. No. Co je Šabtaj? Sedmá Saturn. Planeta, čili Saturn. Šabtaj. To už je myšně, tohleto, no. Čtěma pochavu. Ano. Takže... Teď se dostáváme k tomu, že když se zboužil jakýsi pyšný král, byl to patrně Antiochos Epifanes proti veliteli Hospodinova vojska, tak podle knihy Daniel se takhle zmohl se tak, že sahal až k nebeskému zástupu. Srazil na zem část toho zástupu, totiž hvězd a rozšlapal je. Vypěl se až k veliteli tohoto zástupu, zrušil každodenní obyt a rozvrátil příbytek jeho svatyně. Čili ten zlý Antiochos Epifanes je tak vzpůrný, že se dokonce zmohl až nad hvězdy a sráží je z nebes, že jo? A dokonce dosáhl až k tomu Saturnu. Tady jak ničí, že vnikl do chrámu a tam plenil, to jsou ty známý z knih makabejských, že o příběhy. A pak je ještě další v traktátu Berachot z babylonského Talmudu. Gemara říká, když si Izrael tedy stískal, že jo, tak říká útěšná slova. Svatý požehnaný řekl, dcero má, myslí se Izrael, stvořil jsem 12 souvězdí na obloze a pro každé souvězdí jsem vytvořil 30 armád, a pro každou armádu jsem vytvořil 30 legií. To jsou ty nebeský zástupy. A jinak Mesiáš taky bývá označován jako hvězda podle knihy Numery. Vyjde hvězda z Jákoba, povstane žezlo z Izraele. To říká Bileám, že jo, ten prorok pohanů. A tohle to si potom přisvojil ten povstalec, že jo, Šimon bar Koziba, přejmenoval se na Šimon bar Kochba, čili syn hvězdy. Tak ten potom vedl povstání, že to znáte.
to bylo s povstáním Barkochobovým. No a jinak ty hvězdy a planety potom později, v pozdějších dobách už je to jako konkretizováno, vytváří se představa andělů, jakýchsi konkrétnějších božích poslů, kteří plní boží vůli, stojí kolem trůnu a ty anděle jsou stotožňovány s hvězdami. No, takže v žalmu například je haleluja, chvalte Hospodina z nebes, chvalte ho ve výšinách, chvalte ho všichni jeho anděle, chvalte ho všechny jeho zástupy, chvalte ho slunce s měsícem, chvalte ho všechny jasné hvězdy. Tady je to už jednoznačně spojeno. Ty nebeský zástupy, nebo ty hvězdy a anděly samozřejmě potom v pozdější, velmi pozdní době helenismu splývají s některými perskými nebo obecně mezopotámskými představami, že jsou to nějací prostě okřídlení tvorové, nemusí být nutně ličtí, mohou to být okřídlení býci, hadi, všechno možný, lvy, že jo, často. A už tady vidíme takovou tu podobu, jako kterou my známe, když si představíme anděla, ty cochy andělů na hřbitovech, že prostě člověk s křídlama. Jo. Samozřejmě těch andělů je mnoho druhů a mají těch křídel různý počet a jsou různě velicí. Někteří jsou ohniví a někteří jsou zase jenom svítící a podobně. Ale prostě to splynutí hvězd s anděly je tedy hlavně v knize Henochově, je to potom krásně rozpracováno, to bude někdy příště. Důležitý ovšem je, že tyhle ty nádherné bytosti, které jsou statečný, krásný, že nesmrtelný, tak pořád jsou to jenom služebníci a všichni pouze plní Hospodinovu vůli. Tady je docela zajímavá myšlenka, v některých těch výkladech je to tak, že tyhle ty úžasné bytosti jsou vlastně níž než člověk, protože člověk má svobodnou vůli, ale oni ne, oni nemají vůbec žádnou svobodnou vůli, oni prostě musí jenom tahat vozy, bojovat, zpívat a tak, no. A nesmí vůbec nic myslet ani. Hospodin se dokonce může rozhodnout, že to vojsko bude trestat. Tady v Izajášovi, že v onen den Hospodin strestá nebeský zástup na výšině i pozemské krále na zemi. Může dokonce zničit, že rozkladu propadne všechen nebeský zástup, nebesa se svinou jako kniha. Všechen jejich zástup bude padat, jako opadává listí z vinné révy a padavče z fíkovníku. To je krásná apokalypsa. No. To takhle bude vypadat srážka dvou galaxií. To je jako jasný. Plně to vidím. No, tady jeden z cherubínů vyhání Adama a Evu z ráje a cherubové, to je taky velmi stará předizraelská představa z Mezopotámie. To byly strážci třeba dveří u chrámu nebo i u královských paláců. Obývají často v podobě okřídlených býků nebo lvů, nebo lidí, nebo takových sfink různých. A střežili vchody, čili správně tady střeží ten Éden. Tak a co se týká nebeský tělesa dále. Takže hebrejštině hvězda je kochav a planeta je putující hvězda, kochav lechet, čili chodící hvězda nebo bloudící. Máme to totež jako v řeštině ta planétes, jo. Bloudící, bloumající hvězda. Jinak je zajímavé, že v Bibli není mnoho názvů těch planet, asterismů, hvězd. Jo. Dokonce je problém potom, jak je to s těmi názvy, co to přesně znamená. To je otázka někdy překladatelů, různých vykladačů. Moderní pokusy jsou potom, že se srovnávají různý právě buď historické události s nějakým jevem na nebi, nebo je snaha interpretovat to etymologicky. Není to vůbec jednoduchý. Takže například máme asterismus nebo souhvězdí, který se nazývá Kima, což je překládáno jako plejády, ale není to na 100% jistý. Tady máme opět celé kráse. Objevuje se v Tanachu čili ve starém zákoně bychom řekli třikrát, v babylonském Talmudu taky jenom třikrát a v jeruzalemském Talmudu jednou, ale mnoho je mnohokrát v Midraších a v Piyutim. A je, od starověku se řešilo, co je to ta Kima, takže jsou názory, že to může být Aldebarán, čili ta červená hvězda Bíku, nebo Sirius ve velkém psu, Arcturus, souhvězdí dráka, souhvězdí štíra, Pleiády, Hyády nebo a tak dále. Prostě různý. Nejpravděpodobnější jsou to tedy ty Pleiády.
Zajímavé je, že v Myšně se taky mluví o tomto souhvězdí asterismu jako ocasu Berana, protože je blízko souhvězdí Berana, oni si to tam jako promítli. Ale zajímavější ještě je, že jsou zmiňováni vždycky s Orionem. Vždycky Hospodin jako stvořil Orion a Plejády, čili jako vedle sebe se zmiňují tyhle ty dvě souhvězdí asterismus tedy. No? On učinil souhvězdí Lva, Oriona i Plejády a souhvězdí Jižní. Je to v knize Job, je potom dovry spoutat mihotavý třpit Plejád nebo rozvázat pouta Oriona. Taky asi velmi fascinovaly tyhle ty Plejády a Orion na nebi. A v Amosovi, ten, který učinil Plejády a Oriona, no to už jste vlastně tyhle ten citát tam viděli. A je to tak, že Plejády jsou, když tady vidíte ty souhvězdí vlevo, to je namalované, vpravo to vidíte čistě, Plejády jsou tam úplně vpravo nahoře nad tím souhvězdím Býka, že jo, to je to malinkatý, ta šipka červená k tomu ukazuje tam do rohu, pod, nad tím Talking Admin, že o Plzeň, tam jsou Plejády. Aldebarán je červené oko Býka, to bylo taky hodně oblíbený. A vlevo vidíte Oriona, který je nápadný tím svým pásem. Takže tohle to je to, co tedy je vždycky reprezentováno jako to nejnádhernější, nejúžasnější a nejzvláštnější, co stvořil Hospodin. Plejády a Oriona. Takže takhle je to zase jenom teorie, nic z toho není na 100%, ale pokud je Kim a Plejády, tak by to odpovídalo. Pak je ještě Kesil, což je tedy ten Orion. A zajímavý je, že Orion je považován za teplý souhvězdí, ačkoliv vychází v zimě a Plejády jsou spojovány jako s chladem a se zimou, což trošku mátlo právě při těch výkladech. Jo? Takže, ale brali to astrologicky. Ano, brali to přesně tak, ale nás to máte, protože mi třeba teď zapadá už pomalu Orion, že jo, vychází ten Bík, ale je konec zimy a prostě oni to měli jinak. No, tady to, když se toho v astrologii se bere, kdy v tom souhvězdí je slunce. Vychází slunce, ano, přesně tak to brali. Tady jenom ještě Hyády vidíte, ty jsou tam v té hlavě Býka, to byl další velmi oblíbený asterismus. Oni podle toho v Mezopotámii určovali, kdy nastane doba dešťů. Když viděli, že vycházejí Hyády, tak očekávali bouře a záplavy. Možná by neškodilo si naučit se tyhle staré moudrosti, možná bychom je potřebovali ještě někdy. Tak, jinak ještě je zajímavé, jak jsem vám říkala, že, to, že v tom, v té Altamíře, jaké jsou ty čtyři tečky jako Orion, tak tady by bylo vysvětlení, protože vidíte, někdy se to malovalo, že má dýku za pasem, ten Orion, ona je pod těmi třemi tečkami pásu taková, a to je mlhovina vlastně, jo, ale ono se to jeví očima jako hvězda, sice ne tak jasná, ale je tam, takže tady ji vidíte, a vysvětlovalo by to, proč ty lovci tam namalovali čtyři tečky. No a jinak Mléčnou dráhu nazývali ohnivou řekou a Danielově proroctví, tady je to, viděl jsem, byly postaveny stolce, usedl věkovitý, jeho oblek byl bílý jako sníh, vlasy jeho hlavy jako čistá vlna, jeho stolec plameny ohně, jeho kola hořící oheň, to už naznačuje, že to bude něco na nebi. Řeka ohnivá proudila a vycházela od něho, tisíce tisíců sloužili jemu a deseti tisíce stály před ním, zasedl soud a byly otevřeny knihy. Čili jasný nebeský zástup, ohnivá řeka, že? Čili Mléčná dráha. Pak jsou zmiňovány objekty jako Aš nebo Ajiš v knize Job. Mohly to být souhvězdí Lva nebo Velké medvědice, asterismus, nebo pak je to zmiňována jakási hvězda Juta. Taky se neví, co to bylo. Zase spousta úvah nevíme. Je zajímavý spíš to, že to nevíme, protože prostě se to neví. Gemara to už neupřesňuje. A zajímavý je taky, že traktát Berachot, čili ten první traktát babylonského Talmudu, spojuje Kimu s potopou. Čili když chtěl svatý přivést potopu na svět, vzal dvě hvězdy z Kimy a přivedl potopu na svět. A když ji chtěl zastavit, vzal dvě hvězdy z Ajše a zastavili. To je taková dost taky nejasná záležitost, nikdo přesně neví, o co jde. Ale jeden z výkladů je, že mohlo jít o jakou kometu, že oni zaznamenali pohyb komety a spojovali si to s těmi záplavami jako s něčím, ta kometa věštila prostě něco neblajího. No? A prostě ona zmizí z jednoho souhvězdí, je v jiném, to znamená putuje ta kometa nějak nezvyklým způsobem. Ale
Nevíme. Jinak to slovo kesel je zajímavý, protože čili ten Orion je zmíněn, má ještě další význam jako hlupák, blázen nebo bezbožník. Je to v přísloví, jo, kdy budete vy prostoduší milovat prostoduchost. To je ten kesíl a to je ten Orion, jo, ten kesíl. A to je taky zajímavý, protože Orion je velký lovec. A v Bibli, kdo je velký lovec v Bibli? No, Nimrod. A to byl bezbožník, panečku. Čili je to spojení jakéhosi nebeského obra, který je blbý, ale strašně výdatný, zavraždí ty zvířata, je hrozně ozbrojený, všichni se ho bojí, jo, ale je to blbec, no. Tak to by odpovídalo, že to, ten Orion je ten lovec, který prostě loví, a my jsme tady možná v některých přednáškách už o tom mluvili, on neloví zvířata, on loví národy, protože v tom starověku oni ty lovce, ne, ty velký lovce, stotožňovali s králi Babylon, Akkad a tak dále, který místo zvířátek loví celý národy, že? A jsou hrozně vzpůrní. Takže ten Orion tady v tom biblickém podání je sice lovec, ale zřejmě je to blbej lovec národů. Tak, tady to Gabara, že v Pešitě, což je jeden z překladů toho textu do aramejštiny, tak tam je to přeloženo jako Gabara, čili silák, čili zase takový ten samý sval, jo, žádný mozek, zase takový ten... Zajímavý, jak kolik humoru je na nebi, že jo. No a tady už to je, že ten Orion jako Nimrod, že jo, reprezentují dávnověké pokolení spurných titánů, bezbožných králů nebo obrů Refaim a Nefilim. Tady ho máme. Tady na tom nebi je postavení vůči tomu býku, že jako na něj útočí, že na sebe útočí navzájem. Tak a jinak zajímavost je, že v Izajášově je termín kesl užit v plurálu, což je složitý, protože pak je divný, že by to bylo nějaký jedno souhvězdí. Takže český ekumenický překlad to obchází nebeské hvězdy a souhvězdí. Ale je možný, že to znamená právě ten druhý význam, že tedy... jsou to ty bloudící, bludné, bláznivé hvězdy, čili planety nebo komety, nebo dokonce meteory. Prostě něco, co se chová bláznivě. Obecně tedy kesilím, jako něco, co tam lítá po nebi. No a jinak je zajímavý to spojení s tím bláznem. Možná to není tak náhodný a ani tak humorný, protože možná to bylo, byla pověra, že některé nebeské tělesa způsobují ztrátu rozumu. Jako se dneska věří někteří lidi, že třeba měsíc způsobuje šílenství, tak oni mohli věřit, že některé planety nebo hvězdy způsobují ztrátu rozumu. Pak by to kestil mělo tenhle význam. Jinak ku podivu i komety a meteory byly už ve starověku v Izraeli známy. Například zase v traktátu Berachot se mluví o, jsou termíny zikin nebo kohbady šaby. A kohbady šaby znamená něco jako hvězda prut. A tady, že Šmuel tady je obeznámen s nebeskými cestami, jako ulicemi nehardej, ale pokud jde o kohbady šaby, se neznalý, prostě neuměl předpovídat přílet komety, což neumí ani dneska, že jo, nikdo. A pak je ještě zmínka o meteoritech v traktátu Moed Katan, že se mluví o ohnivých kamenech padajících z nebes. Když rabi Jakob zemřel, byly během dne vidět hvězdy. Když rabi Aši zemřel, všechny stromy byly vrženy do moře. Když rabi Chia zemřel, z oblohy padaly ohnivé kameny. Ono to vypadá trošku jako, že se někdo něco vymýšlel, že divné věci. Ale je možný, že skutečně byly svědky nějakého meteorického roje. A minimálně, když padají z nebe ohnivý kameny, mi nic jiného nenapadá, než že jsou to meteority. Ještě zajímavější je záznam z Talmudu, kde dokonce se tomu někdy říká Jošuova kometa, protože Helejova kometa je, jak víte, první, kdo viděl Helejovu kometu, byli neandrtálci. Ta je s náma už strašně dlouho. Má svůj návrat, který odpovídá zhruba délce lidského života. A v Talmudu se píše, že jednou se plavili rabi Gamliel a rabi Jošua na lodi. Rabi Gamliel si sebou vzal chleba jenom, ale rabi Jošua si vzal ještě mouku, jako do zásoby. Gamlielu chleb snědli a nakonec tady jedli tu Jošovu mouku
A rabbi Gamliel se divil, že ten Jošua s tím počítal, že budou tak dlouho na moři, že si vzal ještě zásoby. A on mu odpověděl, je jistá hvězda, která schází jednou za 70 let a svádí námořníky z cesty. A já jsem si myslel, že by mohla vyjít a svést nás z cesty. Je to v traktátu Horajot 10a. Tahle ta hvězda Jošua byla vidět v roce 66, zmiňuje ji i Josefus Flavius, protože byla začínala židovská válka, že bylo to předzvěst zničení Jeruzaléma. Viděli ji ti dva rabíni, protože tehdy byli mladí muži a cestovali. My víme, že to je Halejova kometa. To, že ji vydali a že jsou zaznamenány v čínských traktátech, není divný, ale ta poznámka rabí Jošua, že se vrací v rozmezí, on řekl 70, zmínil se, ale ne o moc. To je první člověk, který vlastně řekl, že se Halejova kometa vrací. Po něm to řekl ten Edmund Halley, po něm se to neprávem tedy jmenuje. To je trošku smůla toho Talmudu, že místo, aby tam bylo pojednání o Halejově kometě, tak se hned začne řešit, kolik ty dva brali za svou akademickou činnost. Jo? Místo komety to zapomněli. No, nic. Jinak ten údaj 70 let oni chápali asi symbolicky, protože to je doba lidského života. Takže kolika se vrací? 76. Ale oni možná to schválně zaokrouhli, protože ona skutečně odpovídá době lidského života. A ten číslo 70 je takový pěkně kulatý, tak řekli tak jednou za život, řekli za 70 let. Kdy tady byla teďka naposledy? 82 nebo tak ne. Ne, ne. A ona ani nebyla vidět, já jsem kvůli tomu lezla. Za město byla někde pod obzorem malinká, nevyšla, ale tentokrát nevyšla. Jo? No vlastně jo, protože můj dědeček ji viděl 1910, říkal, že na ní koukali, že byla úžasná tehdy, no. No a prostě je to jednou za život, jo. Takže ten Jošův objev upadl do zapomnění až do roku 1696, kdy Edmund Halley předpověděl, že se bude vracet, no. Takže ten přišel poněkud pozdě, že jo. Tak to možná, že to je ta jedna. No, oni podle mě měli paměť nebo záznamy, že prostě třeba dědeček si pamatoval, že ji viděl. A ona, a že to je ta jedna. No, protože ona, ta Halejova kometa, co já vím, kromě toho našeho blbýho, ty naší smůly, kdy byla malá, tak ona byla vždycky velkolepá. Nápadná prostě. Takže oni mohli říkat, jo, dědeček viděl tuhle hvězdu, že jo, a ona měla tak, jo. A ten zajímavě jí popisuje Josefus Flavius, že měla dokonce podobu jako šavle, že byla zahnutá ten, a že to a před... A oni v podstatě ani neměli důvod, jako by si myslel, že bych tam mělo být víc. No. Jo, ono jako z jejich hlediska bylo jednodušší myslet si, že je to vlastně tak. No ne, oni znali ty komety, znali, ale oni jsou ty komety většinou malý nebo takový, jo, tak to oni, ano, to jsou ty hvězdy pruty, že jo. Ale pak tuhle ta hvězda je tak nápadná, ta kometa, že prostě museli, nebo museli, nemuseli, když na to přišel nikdo jiný, že jo. Ale oni, on přišel ten Jošua na to, že to bude jedna hvězda, že se vrací, no. Dokonce jsem... Můžeš, jaký znalost jste měli přístup přes ty babylonské archivy a tak dále. No, ale dokonce jsem četla takový článeček, že by se měla tedy jmenovat Jošuova kometa správně. Takže přišla teda v době Jošuova, to bylo v jakým roce? 66. 66. Takže po skončení Barkovova... Ne, před válkou. Před válkou. Ona jako předpovídala zkázu Jeruzaléma podle Josefa Flavia. No, tím začala vlastně, byla prý několik měsíců vidět nad Jeruzalémem a pak začala ta válka. No a tady to jsem říkala, čili nejde o to, že by ji první viděl, protože ta je zaznamenaná v čínských zápisech a všude možně, ale že první jako oznámil její periodicitu. Jo? A objevila se 25. ledna 66 a byla dobře viditelná několik měsíců. Takže to není jenom jako jeden večer. Ne, komety trvají, no viděla jsi Hale-Bopovu nebo ne. To byla poslední taková velká, pak byla ještě ta Juka také, že? No to bylo, teď nevím. Ne, to co... To byla nedávno, to nějaký 10 let. No to, no, tak, to už víc. Takže se bude mě 10 let. No to si možná, no jo, ty už... No byly dvě za sebou, byla nejdřív Hale-Bopova, pak byla Juka také a to byly úžasný, nádherný komety a ty trvaly tak, no, pár týdnů. Pár týdnů. Hmm.
Teďko byla v loni, nebo předloni byla, ale ta byla malá, to jsme sice viděli, ale to byl takový, to, no byla vidět, ale takový prcek to byl. No, takže Josefus Flavius to popisuje ve válce židovské a tvrdí, že jako tehdy někteří lidi jako oblbovali lidi, v podstatě bychom řekli, že to byli populisti, že nevěřili různým znamením, že to skončí špatně ta válka a jedno z těch znamení měla být tahle ta kometa. Tady vidíte, že to astrologie prostě nebyla tak zavrhovaná, jak se obecně říká, že například Josefus Flavius jí věřil, že jo? A nad městem stanula hvězda podobná široké šabli, kometa, která se na rok rozložila vedle ní. Tady jako on mluví o dvou hvězdách, ale ono to je možná tím, že ona měla dva ohony. Oni často mývají komety rovnej ohon, ten plazmový a pak ten zahnutý. Tak on to možná popisoval takhle zdvojeně. Je to druhá kniha války židovský, 6. kapitola. A teď se dostáváme k takovým taky zajímavému tématu, který není probádaný, to znamená jakýsi mýtus, který je v Tanachu jenom naznačený, jakýsi nebeský drama píchy a pádu. Mluví se o svrženém satanovi. Najdeme v Izajášovi takovou podivnou zmínku o babylonském králi, který je přirovnáván k synu jitřenky, k synu svítání. Jak si spadl z nebe třpitivá hvězdo jitřenky synu? Jak si sražen k zemi zotročovateli pro národů? Mluví tedy o babylonském králi, ale jsou tam použity slova Helel ben Šachar, čili Helel syn jitřenky. A vulgáta, čili latinský překlad, to překládá světlonož, čili Luciferos, Lucifer, což my známe, že Lucifer, pekelník. Tady je to použito jako metafora královi slávy, ovšem proč tedy jitřenka je přirovnávána ke královu pádu? Co pak jitřenka padá? Co se vlastně tady chce říct tím, jo? Tady vidíme měsíc a jitřenku, tedy měsíc a Venuši, to, jak jsme o tom mluvili, jak je jasná, tak tam vpravo ji vidíte nahoře, že je opravdu velmi jasná. A tady nám možná pomůže ve výkladu kenánský mýtus o Atarovi. To je božstvo, který znali Moabité, Ugarité, má svůj mužský i ženský tvar, pořád je to Atar, ale jednou je to on a jednou je to ona. A jeho symbolem byla Venuše. A Atar se pokusil svrhnout z trůnu Bála, to bylo nejvyšší jejich božstvo, ale to se mu nepodařilo, sestoupil a vládne v podsvětí. Podobně božstvo Helel, syn Šacharův, to je ta narážka, že v Izajášovi, který tedy chtěl svrhnout nejvyššího boha Éla z jeho sídla nahoře Cafon. Cafon je stotožňován s Libanonem, jo? To je sebe, je to Libanon. A podobný mýtus mají Řekové, Faeton, který chtěl vystoupit k nebi, výš než ostatní tělesa, ale byl svržen nejvyšším bohem, tam Diem, že v tom případě. Čili tam pořád se opakuje nějaká myšlenka, že nějaký hrdina, božstvo, někdy dokonce božstvo stotožňované s jitřenkou nebo s nějakým nebeským tělesem, chce se dostat úplně nejvýš a je sraženo dolů, dokonce do podsvětí. Tak a teď je ta nejjasnější planeta jitřenka, se objevuje za úsvětu, ale potom vyjde slunce a přezáří, takže ona jakoby prchá, chce se dostat na vrchol nebes, ale slunce ji srazí a jitřenka mizí. Tak to je jedno z vysvětlení, že tedy to je ta vzpoura jitřenky, že chce přesvítit to slunce, ale nedokáže to. Tady je hezky vidět vedle měsíce. Další možnost je, že právě někdy je to jitřenka, někdy večernice, takže oni to mohli vykládat tak, že někdy běží jako jitřenka a předběhnout se slunce a vystoupat nahoru, ale potom ji vidí jako večernice, jako zajatce, který ten slunce vede jako v poutech, jako svýho zajatce. Jo, takže tady by to byl jeden z výkladů. Tady je zase vidět krásně ta jitřenka, dokonce se zrcadlí v tom jezeře. No a to se pak strašně moc rozpracovalo v deuterokanonické literatuře, v té apokalypse pozdní antiky, takže tam v té toře je to poměrně jednoduchá glosa,
počkejte, tady to uvidíte, že na zemi se množili lidi, že rodili se jim dcery, synové božští se jim zalíbili, ty ženy, brali si je, to znáte. A Hospodin se naštval, řekl, že se nebude člověkem věčně zaneprazdňovat. To je hezký slovo, nebudu se už tím zaneprazdňovat. Vždyť je jen tělo, jeho dnu, ať je 120 let. Za oněch dnů, kdy synové božští vcházeli k krám lidským, ty jim rodili, vznikali na zemi z růdy, a ještě i potom, to jsou ti bohatí, že z návnou jako možové pověstní. To je třeba ten Orion, ten lovec, že? A toho se chopila tak literatura deuterokanonická, nebo deuteronomická, jak bych to řekla, ne, tam, ani ne vlastně, to jsou další spisy. První kniha Henochova, která to rozvíje, tam už tyhle ty nebeský tělesa jsou stotožněny s anděly, mají konkrétní podobu, jména a tak dále. Tam je jakýsi spurný anděl Semjaza, který svý druhy navedl, a ještě měl kamaráda Azazela, a Semjaza to šéfoval tomu povstání, a Azazel učil lidi vyrábět zbraně a vymýšlet různý takový nebezpečný věci. A prostě bydleli na té zemi, množili se a ty jejich děti snědli celý stádo bíků na posezení a stádo ovcí na to byly ty obrovský obři, že no, strašně vraždili se, mlátili se, všude byla krev. A když archanděle viděli, jak je země zalitá krví, tak prosili Boha o zásah. A ten tyhle vzpůrný anděle jako zavrhne. A v oněch dnech je pohltí útroby ohně, se píše v první knize Henochově. To je ta vzpůra andělů, který byli potrestaní. Vidím, jak padá ten anděl, že spurný. No a Midraši je to pěkně rozvedeno do takový až jako roztomilý povídky, protože tyhle ty dva džentlmeni umluvili Hospodina, aby jim dovolil sestoupit na zem, že tam jako budou lépit chválit Boha. On se dostali na zem, tam se hned zamilovali, pochopitelně, zabouchli, že jo. A Semjaza, tomu se tam říká Šemchaza, i v tomhle příběhu se zblížil s dívkou. Samozřejmě, jak už to bývá, z něj vytáhla tajemství nevýslovného božího jména, že jo, protože jako prostě i největší hrdina je v těch chvílích naprosto bezbraný. No a vyslovila boží jméno. A teď co s tím, že jo. Takže nemohla už být na zemi, protože jako to jednak ho znala, jednak prostě už byla tak tím posvěcená tím božím jménem, tak byla vzata na nebe. A Bůh tedy řekl, ať po tom, co se odvrátila od hříchu, jdi a usetí mezi hvězdy. Tady je ten motiv. Ne, byla usazena mezi plejády jako sedmá hvězda. Teď se zase dostáváme k těm plejádám 6, 7. A není to taky to 6 plus 1? Ale je zvláštní, no je to prostě záhada. Byla tam tady usazena tahleta, no dokonce to jméno tam někde je uvedeno. A když to viděli anděle, tak okamžitě si začali brát taky další manželky a plodili děti, protože se jim toho zalíbilo. A pak měli ty obry, ne? No. A zajímavý, že Azazel se stal mistrem všech barev a ozdob, kterými ženy svádějí muže. To byl takový ten trickster, který přinesl civilizaci zbraně, šminky, různý vynálezy, jo, prostě takový technický typ byl. Ale tohleto pokolení bylo hrozně náročné. Právě ty andělské děti snědlo 1000 velbloudů, 1000 koní a 1000 volů denně, že jo? To, jak jsem říkala, prostě nebylo to na tu zemi už jako dimenzovaný. Takže Bůh seslal Metatrona, aby je varoval před potopou. A anděle říkali, co se s námi stane, jak zachováme svá jména, když utoneme, že jo? A jejich otec je utěšil slibem, že při každé těžké práci budou lidé vzdychat a vyslovovat jména Šemchazajových dcer, hej a hej, hej. No a Šemchazaj se potom ale kál. A teď zase jsme u toho. Zavěsil se hlavou dolů mezi nebe a zemi a zůstal viset jako hvězda. Ten motiv hvězdy se pořád a pořád prací. Azael ovšem pokání nečinil, sváděl lidi těmi luxusními výrobky, no a stal se potom tím démonem, kterému se o Jom Kippur obětoval Osel, který žil v poušti. Kozel. Říkám, no. Kozel. Tady ho máme. No a pseudoepigraf Vita Adae et Eve, čili život Adama a Evy, had ďábel Adamu vyčítá, že kvůli němu byl vyhnán z ráje, protože se odmítl nově stvořenému člověku poklonit.
A když ho archanděl Michal varoval, že se na něj budu hrozně váhat, řekl, hněváli se na mě, usadím se nad hvězdami na nebi a budu roven nejvyššímu. Zase ta myšlenka, že vzpoura toho ďábla, který chce být mezi hvězdami nad nejvyšším a pak byl vyhnán z nebes a tyhle ty keci, že jo, tak spadl. No. No a to se potom dostávalo dál do pozdně antické literatury, středověk, jak židovský, tak křesťanský, rozvíjaly se ty různý démonologie a spojením těch mytologických prvků, angelologických, astronomických, se potom zrodil příběh o Satanovi a padlých andělech. Já to říkám proto, vy asi znáte ty legendy o tom svržení andělů, ale říkám to proto, že si málo kdo uvědomí, že jsou zatím zřejmě astronomický nějaký jevy, jo? Že to něco popisuje. No a jinak tady máme ty planety, jak jsou v traktátu Šabat zmíněny. A je tam poprvé tedy standardní označení pro planety a souhvězdí. Takže souhvězdí se nazývaly Mazalot nebo někdy Mazarot. Mazarot jsou spíš ty nebo takhle Mazalot jsou spíš ty znamení a Mazalot spíš ty souhvězdí, ale někdy se to kreje. Tady to je Bet Alfy mozaika, kde jsou nebeský už tedy ustanovených 12 znamení zvěrokruhu, jak je známe my. Je zajímavý tím, že je to mozaika v synagoze a tam oprostě, co tam vidíme, byla Hélia, ta žena jeho na voze 4 slunečními koňmi, čili super pohanský symbol. Ovšem oni to brali jako dekoraci, šlapalo se potom, že ještě nebyly úplně ohraničeny souhvězdí, takže to nebylo ještě ani v 17. století, na to je dost času. Merkur nazývají Kochav Chama, čili horká hvězda, nebo sluneční hvězda. Venuše Noga, zářivá, Mars Ma'adim, rudnoucí, Jupiter Cedek, čili spravedlnost, Saturn Šaptaj, 7, jak říkal tady kolega, že ho Šaptaj. Oni neznali ty další planety, takže ty nemohli... Noga je Venuše, že jo? Zahřívám. No a pak souhvězdí takhle ty znamení, že ze zvěrokruhu Tale, Šor, Teomín, Sartan, Arie, Betula, Moznajm, Akraf, Kešet, Gedi, Deli a Dagim. To se používají i v moderní. Jo, to se převzalo, no. Potom Mazalot je tedy zvířetník, nebo... Co tam máš tam sáno? Co? Tady, odnáš, Deli. No, to je Kýbl. A tedy zvířetník, čili zvěrokruh, je to tedy pás podél ekliptiky, to není tak důležitý pro vás. A je zajímavý, že už ve starý Mezopotámii byl tedy velmi důležitý, protože tam tudy se pohybuje zdánlivě slunce, měsíc a planety, kterým říkali divoké ovce. A důležitý bylo, kdy vycházely ty souhvězdí zodiaku v době východu či západu slunce. No, to jsou ty doby, které se do dneška používají v astrologii. A oni to používali samozřejmě jako kalendář. Tady je zajímavý obrázek toho kosmu, jak si ho představovali, že tedy je to Země a kolem ní jsou ty kruhové sféry. Že jo. A už jsem říkala, to jsem předběhla trošku, ty znamení býka, lva, štíra a vodnáře určovaly 4 základní rozdělení roku a počátky ročních období a byly zasvěceny významným bohům, přičemž Marduk byl spojován s býkem, Nergal s lvem, Ninurta s orlem a Nabu s vodnářem. A okolo 6. století před naším letopočtem v době babylonského zajetí už bylo ustanoveno to, co my známe, kompletní zodiak s 12 znameními. A to přijali Židé od Babylonianů. Jejich rok začínal ve znamení s kopcem měsíce Nisan, kdy se slavil Pesach spojený s rituálním pojídáním beránka. A jinak tedy, to už jsme na konci, už ve starověku byla taková ta nauka, která potom byla velmi populární ještě v renesanci, že je jakási analogie mezi znameními a tělesnými orgány. Už je to tedy zaznamenáno v Sefer Yetzirah, že člověk má tyhle ty základní orgány a nad každým tím orgánem nějaké to znamení nebo hvězda má svůj vliv. Souvisí to samozřejmě s astrologií. Že jo. A tohle to je kniha, která
je taková mystická, je to archanděl, moment, no, a to tam budu mít, to vypadlo teďko, no, se omlouvám, ale jestli vás to baví, tak si to nafujte ještě. To je taková mystická kniha, která popisuje jakoby tajnosti nebes, kde jsou tajný jména boží, tajný talismany, postavení astrologických planet, hvězd a tak dále. A je tam i návod, jak vyrábět talismany, takže je to taková archanděla Raziela, už jsem si vzpomněla. Měla být údajně nadiktována Adamovi, když opouštěl Éden, tak jako mu to mělo být dáno, aby měl nějaký teoretickou výbavu pro život na zemi. Tak, jinak medicína, samozřejmě i ta židovská, podobně jako ta, i ta křesťanská a arabská, tak používali tuhletu korespondenci, takže například se určitý byliny sbírali pod určitým souhvězdím, aby měli tu správnou sílu a tak podobně. A další jako korespondenci je 12 znamení a 12 jmenů Izraele, což se používalo hodně, protože každá amfiktyonie měla mít 12 součástí, protože to byl celek a každý chránilo nějaký znamení na nebi a kdyby se to porušilo, tak by prostě to nefungovalo a patřičná amfiktyonie by byla vyhubena. Tak, já jsem to trošku uhnala rychle, protože toho je strašně moc, ale pokud se chcete zeptat, tak je na to teď příležitost, takže o tom můžeme pohovořit. Je to téma, jak vidíte, výživně, ještě by se mohly ty anděle, to chystám a samozřejmě i tady to by se dalo ještě rozpracovávat. Ale pokud vás to zajímá, tak jsem vydala knížku Kosmologie v židovské, hebrejské Biblii a v židovské tradici, tam je to popsáno mnohem detailněji všechno, takže si můžete, jak dostání, že jo, tak si můžete koupit. Dá se koupit, no. No. Jinak ta knížka není tady, nevíš, nahoru, jestli bych mě ukázal. Já bych se ukázal, jak vypadá třeba. Ne, ale jenom byste tak vypadá. Ona se dá koupit online. No. A je taková modrá, no, na ní souhvězdí. Taková modrá, no, já vím, že tady. No, Leuška bude vědět. Leo, prosím tě, je tady ta moje knížka Kosmologie? To je knížka. No, já se někdo půjčil náhodou. Aby se podívala, jak vypadá. To je dobrý, to. A nemáš je půjčenou náhodou? Ne, já mám něco jiného. Ne, nemáš náhodou. To máš vyřádka, jo. Nevím, co myslíš. Ale je tady určitě, já jsem viděl. Jo, já vím. Modrá. Jenom nevím, jestli mají teďka. Ne, tady. Je tady. Jenom je skovaná. Necháme. Ne, to jsou ty zvířátka, myslela tu kosmologii, je to modrou. No. Modrou. Ale je tady, no. Tak to ne, tak to ne. Tak to, oni si to najdou. Oni si to najdou. A dotazy tebu máme, nemáme. Tak, super. Tam bylo něco dobrý. To je jenom, jak vypadnou ten obraz, víš, tak jenom, aby... Sharing.